Vážení posluchači, vítám vás u třetí epizody našeho podcastu Sonda do českého divadelního prostoru. Mým dnešním hostem je herečka Jiřinka Vacková. Dobrý den. Dobrý den. V prvním bloku našeho podcastu bych tě ráda představila divákům. To jsem zvědavá, jak to uděláš. Chtěla bych se zeptat, co děláš ve volném čase, pokud vůbec máš. Tak s volným časem to vždycky, samozřejmě tím, že se věnuju herecké profesi, tak s tím volným časem je to vždycky takový trošku, nebo bývalo to složitý, ale já jsem v poslední době, dejme tomu třeba takový jako 3-4 roky, jsem se velmi zakousla do cvičení jógy, takže já kdykoliv mám volný čas, tak lezu na podložku a oddávám se tady jogovým asánám. Pozice stromů? To třeba mám. No jasně, no, tak a nejen to. Nějak vlastně s tím, jak člověk lehce tak jako stárne, tak zjišťuju, že ten volný čas potřebuji trávit jako jinak. Že? Když byli děti malí, tak jsme chodili prostě do kina. Když byli větší, tak jsme chodili na výlety, na procházky. Teď už na mě děti trošku kašlou. Volný čas si tráví po svém a mě najednou se udělala právě takový okýnko, že mám ten volný čas a můžu ho trávit sama se sebou. A to jsou velmi pro mě teďka vzácné chvíle a našla jsem si tenhle způsob jako ani ne zábavy, že to jako je zároveň volný čas, tím plním zároveň jako trochu člověk dělá i něco pro sebe a zároveň jsem se trošku rozhodla, že by mě to bavilo se tomu věnovat víc, takže jsem teďka v takové fázi, že procházím kurzem jako výcvikovým. A třeba jednoho krásného dne opustím divadelní jeviště a stoupnu si na jeviště v nějakém jogovém studiu, nevím. To je super, to je i moje oblíbená kratochvíle. Jo? Ano. Tak to jsem ráda, protože jsem zjistila, že spousta hereček konvertuje právě od herectví k józe. Tak nevím, jestli se to stává nějakým jako pravidlem, ale vlastně někde uvnitř cítím, že jak je člověk furt takový hodně extrovertní a rozdává se pro ostatní, rozdává jakoby, že, tu energii a tu radost a tak jako skotačí, aby ten divák se jako nasytil, tak najednou zjišťuju, že je potřeba, abych dosytila jako sama sebe. A v tomhle jsem nějak našla tu podstatu, že tady se mi to daří na té podložce. Tak ono to v sobě má ten dech, soustředění a tak. Jo, je to takový jako pomalý vlastně a člověk si to může trochu dělat podle toho, jak potřebuje volné, jak potřebuje divák. No. Tak vím, že hrajete na příčnou flétnu. Tak hrajete nebo hraješ? Hraješ. Tak vím, že hraješ na příčnou flétnu. No, to hraju. I na jevišti. I na jevišti, protože samozřejmě Y je zejména hudební divadelní scéna. A když jsem se vlastně hlásila na damu, tak trošku i podmínkou toho bylo, že člověk měl hrát na nějaký hudební nástroj. A já jsem hrála 12 let na flétnu, protože jsem začala chodit do zušky už v první třídě, takže jsem hrála klasika na zobcovku. Pak to v období, kdy po těch 2-3 letech se má hudebník rozhodnout, jestli teda bude hrát jako na saxofon, na klarinet nebo na příčnou flétnu. A mým snem byla příčná flétna, to jsem totiž jednou viděla v televizi nějaký záznam z nějakého jako koncertu vážné hudby a tam seděla hrozně krásná paní v šatech a hrála na příčnou flétnu. A já nevím, jestli se mi líbila víc ta příčná flétna nebo ta paní, ale řekla jsem si, že bych to hrozně chtěla umět jako ona. Takže jsem vlastně věděla, že to je jasná volba, tak jsem hrála na příčnou flétnu, ukončila jsem normálně takový ten jako cyklus, že jsem hrála vlastně ještě jako na Gimplu, měla jsem ten závěrečný koncert a trošku jsem nevěděla, jestli jako divadlo nebo hudba a tak se to nějak stalo, že vlastně v tom divadle ta příčná flétna je velmi jako, že se to hodí a ten Šmíd tenkrát řekl, ty hraješ, tak pojď, já tě jako chci a nějak to šlo vlastně ruku v ruce. A já, když jsem byla malá, tak jsem jako tu flétnu moc jako neměla ráda. Bylo to takový, že mamka vždycky říká, tak musíš cvičit. A já si jako pamatuju, že jsem se vztekala a teď jsem jako kopala do toho stojánku, ty noty padaly. Mamka vždycky vykukla z té kuchyně a řekla, Jiřo, nezlob mě! A já jsem jako dokonce si jednou pamatuju, že jsem byla tak jako naštvaná, že mi to nešlo, že jsem tou flétnou zobcovou tehdy ještě jako třískla o ten koberec a to ta mamka už moje nevydržela, prostě normálně mi fakt jako vlepila jeden pohlavec. To jsem říkala, tyjo, tak to už asi je fakt, jako to jsem asi přehnala.
No a pak, když jsem začala hrát na tu příčnou flétnu, tak to je ten moment, kdy se člověk jako plní ten sen a to najednou mělo úplně jiný pro mě jako nastavení. To jsem fakt, já jsem si té flétny strašně vážila, protože jsme ji tehdy koupili za šílený jako peníze a já jsem si musela přispět a najednou to mělo úplně, ale úplně jako jinou váhu, ten nástroj a ta flétna začala hrozně bavit, protože jsem se dostala do fáze, kdy to není tak, že ten nástroj jako ovládá mě, ale bylo to tak, že já jsem najednou začala ovládat tu hudbu, ten nástroj a začala jsem se v tom cítit svobodně v té hře na tu flétnu. A to myslím, že byl hrozně pro mě krásný okamžik, protože mi šly stupnice, šly mě rozložený akordy, zahrála jsem z listu, uměla jsem vlastně improvizovat. No a to bylo hrozně hezký. Byla tam vlastně i možná jiná cesta. Vím, že jsi rozhodovala tedy, jestli jít potom k tomu divadlu, nebo k té hudbě. Tak byla tam ještě něco, co jsi zvažovala? Jo, tak já jsem v té hudebce naší trávila spoustu času, jednak na té flétně, druhak na tom dramaťáku a tak jsem jako nevěděla, jestli teda to divadlo nebo ta hudba. A další věc byla, že ve svých 17 letech jsem odletěla do Spojených států, do Ameriky, studovat půl roku tam na high school a strašně jsem se zamilovala jako do angličtiny, protože to bylo přesně po té revoluci, jako kdy vlastně ta angličtina začala být hrozně moderní, se to začalo jako rozmáhat. Teď já ve svých 17 jsem přiletěla do té Ameriky a přišlo mi to, že je to fantastický, že to je jako nejlepší, co se mi v životě mohlo stát. Do toho jazyka jsem se samozřejmě zamilovala, ale myslím si, že jsem tu angličtinu zas až tak neuměla, že já jsem, jak mám ten hudební sluch, tak jsem čapla dobře ten americký přízvuk. Takže kdekoliv já jsem promluvila svým americkým přízvukem, tak všichni říkají, wow, ty umíš perfektní angličtinu. Ale nešlo vlastně o to, že umím tu gramatiku, tam šlo o to, že já jsem hrozně dobře uměla ten přízvuk. To z toho všichni byli tak jako perplex, takže a teď navazuju zpátky na tu otázku. Ještě jsem vlastně hrozně toužila potom studovat ten anglický jazyk. Takže já jsem si dávala přihlášku na DAMu, na katedru alternativního loutkového divadla na herectví. Zároveň jsem chtěla ještě na tu konzervatoř, na tu příčnou flétnu a ještě vlastně jsem si po Gimplu dávala přihlášku na filozofickou fakultu, na anglistiku a amerikanistiku, ale samozřejmě, protože to přesně bylo to období, kdy to dělali všichni, protože všichni byli studovat v Americe, tak tam byl šílený jako právě, jak se říkala, ten převis, že se tam hlásí hrozných moc lidí a tenkrát jsem vlastně na ty přijímačky nakonec ani nedojela. Na tu angličtinu. No proč? Protože jsem věděla, že už jsem zatá na DAMu. Tak vlastně už to bylo pro mě trošku zbytečný. No. A činohra vůbec nebyla na stole? Ne, vůbec to mi je nějak člověče, ačkoliv ji dneska vlastně dělám, protože v Y je to svým způsobem činohra, i když ne v tom klasickém slova smyslu, tak tohle mě vlastně vůbec nelákalo. Já jsem nikdy neměla totiž úplně jako herecký ambice. Mě to ten život tak nějak prostě přinesl, naservíroval, tak jsem si říkala, tak jo. A protože mě to bavilo a měla jsem pocit, že by to mohlo být taková jako fajn zkušenost jít studovat tu divadelní fakultu, tak jsem si říkala, jo, tak ty loutky, teď já to dělám, že jo, ten dramaťák náš byl hodně loutkově zaměřený, s těma předmětama to nějak jako umím a tak vlastně mě ani nenapadla činohra. Tak teďka jsme se úplně plynule krásně dostali ke studiu na DAMu. Takže mě zajímá, když jsi tam studovala, jaká byla na DAMu atmosféra a v čem vidíš výhody té alterny oproti činohře, jaký máš vztah k loutkám, možná moc otázek najednou, ale... Jo, tak to vezmeme to postupně. Vlastně dostat se na ten obor herectví na té katedře alternativního a loutkového divadla, to byl pro mě takový malý zázrak, protože já jsem z malého města ve východních Čechách, ze Žamberka a tam, když se jako řeklo, že Mencáková, že jsem se zase jmenovala Mencáková, se dostala na DAMu, tak najednou prostě si celý Žamberk šuškal, tak ona jde na DAMu, ona bude herečka, no mámo, podívej se, to bude teda ona bude herečka. Takže už jenom tohle, že z malého města člověk skočí do Prahy, byl pro mě vlastně trošku šok, v dobrým slova smyslu. Pak, že jsem byla na té škole, která je tím uměním a tím divadlem prosáklá skrz na skrz, takže tam se nedělalo nic jiného, než že jsme každý večer chodili do divadla, kamkoliv to šlo. Samozřejmě se vysedávalo po hospodách, toho učení zas tak moc nebylo. To a tam nějaká přednáška, která když se jako absolvovala, tak se to dalo někde jako najít, doplnit. Hodně jsme se snažili číst vlastně, a mířím jako vlastně tím směrem, že
ta atmosféra tam pro mě byla hodně rodinná. My jsme se sešli velmi jako dobrý ročník. Vlastně nás bylo 10 v ročníku a všichni jsme se měli hrozně nesmírně jako rádi a za ten první rok jsme se semkli a dobře se nám spolu žilo, pracovalo, trávili jsme spolu volný čas. Zkrátka mě to tenkrát úplně jako pohltilo. A byl to opak toho, co jsem zažívala v tom Žamberku, že tam byla taková ta pravidelná rutina. Flétna, dramaťák, doma se umyje nádobí, pak se musí vyplet záhonek, pak se musí na zahradu, pak se musí sem tohle. A tady najednou jsem si mohla dělat, co jsem chtěla, protože jsem nebyla vlastně pod kontrolou těch rodičů. Jak se ti líbila v Praha? Bydlel jsi na intru, předpokládám. No, my jsme měli koleje. Aha. No, byla jsem z toho samozřejmě úplně hotová, protože půlka našeho ročníku byli Pražáci, kteří se tady jako orientovali. Vždycky říkají, pojď, jdeme prostě do kina Aero. A říkám, co to je, kde to je, jak to vypadá, jak se tam jede. Jako. Takže půlka z těch lidí byla jako pražských, takže ty nás protáhli samozřejmě všema hospodama, kinama, klubama a my, co jsme bydleli na těch kolejích, protože jsme byli mimo pražský, tak jsme jezdili až na jižní město, kde jsou taky ty obrovský, hnusný, 9patrový, jako panelákový domy. A v tom 9. patře, v tom nejvyšším, měla damu prostě svoje patro, damu famu, takže jsme se potkávali i se studenty filmové fakulty. A pod náma to byly snad nějaký koleje, jako, já nevím, chemicko-technologický fakulty, nebo ČVUT, nebo něco takového. A to horní 9. patro bylo jako umělecký. To byla jako... S výhledem. Ano, s výhledem, byla to divočina. A vždycky jednou za rok z toho vysokého patra tam různě ty studenti nešťastní jako skákali, že se tu a tam stalo, že prostě došlo k nějaký jako sebevraždě. Každý rok? No v podstatě to byl fakt takový komplex jako třeba 5 paneláků, tady těch jako 9patrových kolejních, jmenovali se Otava, Vltava, měli takovýhle jako jména a podle toho jsme si pamatovali, kdo kde bydlí. No a fakt se stalo za tu dobu, co jsem tam ty 3 roky, 2,5 bydlela, že jsme tak, jak se doslechli, že třeba z nějakého tam, že ten vysokoškolský život na jednu stranu, ten náš umělecký byl nádherný, ale umím si představit, že taky je spousta vysokoškoláků, který třeba můžou být v životě jako nešťastný a tak já to nechci říkat jako veselou historku, to ne, ale ten komplex panelákový byl fakt šílený, takže my jsme tam jezdili jenom přespávat. A někdy ani to ne. Jakože když to šlo přespat u nějakého spolužáka, který měl na Vinohradech byt po rodičích, tak jsme tam prostě přespávali a tomuhle jsme se fakt jako snažili prostě nějak jako ne vyhejbat, ale to jižní město bylo prostě daleko tenkrát. Když máš školu úplně v centru Prahy, což je Karlovka, tak máš pocit, že musíš jako ty věci jako blízko musí být, jo? A najednou Davidský divadlo je strašně daleko a tam se nejezdilo. My jsme byli furt na Zábradlí, my jsme byli furt tady v těch divadlech jako v centru. No, takže ty koleje, to bylo jako speciální jako styl života, no. Tak my jsme moc nejedli, my jsme spíš pili to pivo a hrozně se jako šetřilo, aby pak bylo na hospodu. Já jsem třeba nikdy jsem to našim neřekla, ale občas jsem jezdila do Prahy stopem, abych ušetřila jako za vlak. Tenkrát to šlo, kdyby to mamka moje dneska viděla, doufám, že mě neslyší, a teď už je to asi jedno, tak by mě asi přerazila tehda, jo. Ale tak jsme byli takový divoký, ale ta doba byla vlastně tady těm věcem ještě příznivá tehda, no. Dneska už bych si stopem opravdu jako, no, prostě ne. No, to už nejde, bohužel. No. No, takže to byl ten život jako takovejhle, že byl hodně pospolitej, krásnej, furt jsme jako spolu tvořili a hráli jsme furt v ateliéru jako na hudební nástroje, furt jsme tak jako jamovali, vymýšleli nějaký písničky. No a tím, že jsme byli vlastně jako ta loutkářská katedra, tak jsme měli i nějaký hodiny loutkový propedeutiky, loutkový výchovy. Moc jich nebylo, na můj vkus vlastně docela málo. A říkám, ta atmosféra na té škole byla hodně rodinná, protože každý ten ročník byl zaštítěný tím svým hlavním režisérem, pedagogem, což u nás byl ten Honza Šmíd, který je tady, byl ředitelem Ypsilonky a bylo to vždycky tak, že ten ročníkový guru, jak my říkáme, si z toho ročníku vždycky pár lidí do toho divadla svýho jako natáhl, takže my jsme byli Šmiďákovci, nad náma byli Krobotovci, pak tam byli Raimontovci a byli tam Zdlouhí, za chvíli si vzpomenu, no tak se jim vždycky... Pavel Šimčík z minulého dílu byl právě Krobotovec. No, jasně, ten byl přesně o
o ročník jako nade mnou, Bornovci, ještě od Honzy Borny. Takže se jim vždycky takhle tomu celému ročníku se říkalo a ten Šmíd si pak vždycky jako pár lidí stáhnul. Někdo se vlastně do dneška divadlu třeba vůbec nevěnuje, ale většina z nás z toho ročníku jsme u divadla zůstali. No. Tak nevím, jestli jsem řekla všechno, co... Ano, možná ještě jako tvůj vztah k loutce jako médium. No, tak to už jsem tady jako nastínila, že vlastně ten dramaťák žamberecký, do kterého jsem chodila, tak ten byl zejména loutkovej. Hodně jsme se vlastně věnovali. Možná proto jsem nepotřebovala jít na tu činohru, protože my jsme vlastně nehráli jakože činoherně. My jsme všechno jeli přes nějaký předměty a přes nějaký jako hraní si s objektama, s loutkama a tak. No a pro mě to ze začátku bylo takový fakt jako hraní si, až jsem časem nějak objevila, že mě to jako hrozně baví, že jako oživovat ty věci, že mi to najednou nějak jde. Já jsem nad tím tehdy asi jako nepřemýšlela. Spíš vlastně jsem zjišťovala, že mě to jako bá a že je to taková jako jednoduchá věc, že něco jako vezmu, já to jako udělám a ono to jako funguje. No a třeba na přijímačky, když jsem se hlásila na Damu, tak jsem měla udělanou takovou jako text Karla Čapka, takovou jako etídu s kapesníkem a tehdy, když to Šmíd jako viděl, říkal, no, jsi nějaká dobrá, to jako, no, to se mně líbilo, jak jsi to dělala s tím kapesníkem, no, a umíš i něco jiného. A já jsem najednou byla jako zaražena, protože jsem vůbec nevěděla, jako na co se ptá, tak já už si ani nevím, co jsem mu tehdy jako odpověděla, jo, ale ta otázka, umíš ještě něco jiného, no, tak co to má člověk říct, jako. Vlastně těm loutkám se věnuju do dneška, protože cítím, že to je nějaká moje, nechci říct jako silná stránka, ale je to něco, co nějak přirozeně asi umím, nebo tomu rozumím, nebo to jde, nevím úplně. Je to takový to, že nad tím nepřemýšlíš a ty věci se dějou a funguje to a víš, že to taky asi vlastně dobře. No, takže ty loutky učím teďka na Damu, učím studenty jako loutkovou animaci se to jmenuje, kdy s nima vlastně mám za úkol během toho 2. ročníku projít všechny styly jako loutek, trošku je vlastně jakoby navíst, co to loutkový divadlo potřebuje, jak funguje, jaký má principy. A vlastně, ne, že bych se snažila jako přesvědčit, že loutkový divadlo je dobrý, ale... Tak to patří to k tomu, že jo? Jasně, protože správný pedagog to takhle vlastně by měl dělat. Ale trošku je vlastně navnadit na to, že to hraní si s těma loutkama, s těma předmětama vlastně, jo, že to není jako dřina, že to fakt může být jako radost. No, což se nám samozřejmě někdy daří líp, někdy jako hůř, záleží na tom, jaký je ročník, mají vůbec všeobecně ty studenti vztah k loutkám třeba, že jo, protože dneska jde alternu studovat, prostě student, který se nedostal na činohru, tak to zkusí jako přes alternu a třeba vůbec žádný vztah k loutkám ani nemá, jo, ale třeba mým úkolem je si vždycky říct, hele, já ho přemluvím, já mu ukážu, že to vlastně není zase tak strašný, jak si to třeba může, jo, protože já mám 1. hodinu a říkám, tak jaký máte vztah k loutkám, jako, já jsem to nikdy nedělal, mě to jako nebaví, mě to jako, to se mě netýká. Jo, jsou tam takovýhle třeba jako opravdu odměřený, že jako no, tak jsem zvědavý, jako, tak mě to zajímá, ale jako spíš bych radši dělal jako tu činohru. A já si vždycky říkám, tak počkej, kámo. Uvidíme se. Jo, je to pro mě vlastně výzva, jestli ty lidi přesvědčím k tomu, že to jde, že to je jedna z možností, jak se vlastně může člověk umělecky vyjádřit. A ty tam učíš vlastně i mluvu? Nebo jsi učila? Johanko, to jsem učila. Měla jsem ročník, který jsem učila od 1. do 3. Akorát se teďka stala taková tam na té škole nějaká reorganizace, kdy vlastně z nějakých jako provozních důvodů a i z různých asi i jiných, možná i z osobních, to úplně nevím, jsme se nějak domluvili, že už to učit nebudu. Musím říct, že se mi vlastně trochu ulevilo, protože to pro mě znamenalo jako velkou přípravu, hodně času stráveného vlastně ještě mimo tu školu. Tak jsem jako ráda, že si zůstávám u těch loutek, který mi vlastně jdou a už se na to ani tak připravovat nemusím. A tohle fakt bylo docela jako tíha. No je to zodpovědnost, prostě naučit ty lidi mluvit, aby dobře dejchali, aby dobře měli posazený hlas a tak. Je to jako zodpovědný úkol. No, tak. V jednom rozhovoru si řekla, že si myslíš, že mladým lidem vlastně chybí ta hlasová průprava. Čím si myslíš? To jsem řekla, jo. Nebo že ji mají jako výrazně jako slabší. Máš nějaký, nebo změnil se tvůj názor? Nebo? Hele, já to vidím třeba u svých dětí, jo. Že ten jeden můj starší syn, ten
vlastně, protože docela četl nebo čte, tak má tu řeč takovou kultivovanou, poměrně klidnou, má docela širokou slovní zásobu a když se chce nějak vyjádřit, tak to má hlavu a patu, já mu rozumím a vlastně velmi jednoduše se domluvíme. Zatímco můj mladší syn je úplně jako opak, má rovnátka, vůbec neartikuluje, když spolu mluvíme, takže já mu furt nerozumím. To je strašně, já nerozumím svýmu dítěti, jo. Furt se ptám, cože, prosím, co jsi říkal? Ta odpověď byla ano nebo ne, jo. A on, když chce něco říct a chce se vyjádřit, tak vlastně hledá slova a není schopnej ty slova jako najít a já vím, kam míří, jakoby napovídám mu, což je strašný, on mě za to musí nesnášet. A vlastně mu jako napovídám a nabízím ty výrazy a on jo, takhle jsem to přesně chtěl říct. A myslím si, že je to tím, že ten náš Ben třeba nečte vůbec, nějak se nám nepodařilo k tomu přinutit a je to přesně takový ten počítačový jako... Mák. No, chtěla jsem říct mumla, ale to jste řekla líp. Jo, mák, no. Je mu to prostě bližší tyhle věci jako technického rázu, než divadlo, mluvených slov a tak. No a všeobecně, kdybych se vrátila k tomu, tak si myslím, že je to takový nešvar dnešní doby, že ta řeč je všeobecně jako málo kultivovaná, spousta lidí třeba má i nějaký jako řečový vady a vůbec o tom třeba nevědí, jo, že, hele, a teď řeknu příklad, ale to na mě nesmíš prásknout, jo, když se Jirka Havelka bude to na YouTube. Ne, tak ne, jenom chci třeba říct, že fakt jako ty lidi to nevědí a ani ty rodiče nevědí, ne, že... Ne, mi to už musíš říct, ale... Musím říct, ale vystříhneš, jo. No ne, prostě Havelka se hlásil jako na damu a měl šílený sykavky, mluvil prostě takhle, jako jo. A nejvíc jsme se všichni smáli, když na hodinách zpěvu měl písničku a zpíval z Pučínského kostelíčka. A zpíval z Pučínského kostelíčka vyletěla lastovička. No a tam seděla ta naše Jana Altmanová tehda, která nás učila jako tu řeč. A ona na to zírala a říkala, to není možný, co jste to vzali, teď ten člověk jako režisér, teď vůbec neumí mluvit. A ona pak s ním mluvila a říká, Jirko, prosím vás, co ty vaše sykavky? A Jirka říká, jaký sykavky? No vy nevíte, že máte prostě hrozně blbý sykavky? A on říkal, no já nevím, mě to nikdy nikdo neřekl. A normálně ho poslala jako na logopedii, to, co ty rodiče měli udělat s tím malým jako chlapcem. Ale protože ani ty rodiče to kolikrát třeba neslyšejí nebo nezaregistrují, no tak normálně Jirka začal chodit na tu logopedii, měl takový dráteček, takový posuny jako na ten jazyk. A dneska vlastně by nikdo nepoznal, jo, že měl tuhle tu vadu, protože ta Altmanka tehdy přesně věděla, co s ním má jako udělat. Neumím si představit, že by ten charismatický, úžasný prostě Jiří Havelka do dneška fiflal. To bylo přece trapný, ne? Ale Johanko, tohle tam nemůžeš dát. Já vím. Leda, že až se ho na to zeptáš, jestli třeba... No, že je fajn, když člověk slyší, že mladí jako lidi třeba jsou schopní nějakého jako plynulého, souvislého, kultivovaného projevu. Tak třeba to si myslím, že by se na těch školách mělo víc učit, jo? Že se různě jako udělejte projekt o Africe, bezvadný. Tak jako oni udělají projekt o Africe, všechno si zjistějí, ale proč neudělají prostě v českém jazyce projekt o tom, že existuje prostě nějaký, nevím, souhlásky, samohlásky, sykavky. Nevím, přijde mi, že třeba ty češtináři by na tohle měli podle mě trošku dbát. Pokud vím, tak u nás se na to za stolik právě nedbalo, že by někdo jako opravoval něčí hlasový projekt. Možná je to už daný tím, že ty učitelé jsou jako jemnější, je na ně větší jako musí být opatrnější, nesmí nikoho jakože na něm zanechat nějakou újmu. To se nesmí, no, dneska. Ale přijde mi taky, že to vlastně chybí, no. No, že si myslím, že vlastně ta prezentace jakýhokoliv projektu by neměla být o těch třeba obrázcích, o těch slajdech a o tom textu napsaný. Myslím si, že ten člověk by měl jako předložit ten projekt vlastně tím mluveným slovem, protože tím si myslím, že se to velmi jako dá jako ne naučit, ale jako spružnit, že pak je člověk v tom projevu jako pružnější. No. To bych řekla, že třeba ve Spojených státech naopak se hodně jede vlastně na to, aby to člověk uměl správně jako vyjádřit, prodat, i když nemají třeba tolik jako třeba znalostí v určitém oboru, umí to jako krásně prostě vyložit, prodat. No, to je ten speech, že jo, oni tomu říkají jako to speech, no. Tak a teďka bych se už dostala k Y. Sedíme teda v divadelní šatni
A Ano, sedím na svém místě, kde se dávám takřka každý druhý večer. v čem je Ypsilonka specifická oproti jiným divadlům? Tohle je pro mě teďka trošku vlastně složitější otázka, protože teď to divadlo se nachází v takový trošku jakoby bahnitý době, ale dřív, když Ypsilonka byla opravdu ještě ta Ypsilonka, o který víme, že se tady děly ty Lábusové, Šmicerové a že se stály ty fronty na ty lístky, což už se dneska neděje, tak myslím, že ta Ypsilonka byla právě specifická v tom, že tady v tom divadle se takřka prakticky mohlo v podstatě na tom jevišti stát cokoliv a bylo to v pořádku. Jednak je to divadlo hodně založené na improvizaci. To máte vlastně i napsáno na stránkách, že ty inscenace pracují na tvůrčí metodě kolektivní improvizace. Na to jsem se vlastně chtěla zeptat, jak to jako v praxi. No v praxi je to tak, že samozřejmě, nevím, přinese se text, je nějaká jistá představa o tom, jak by to představení mělo vypadat, jakým by mělo se ubírat směrem, jaký by mělo mít pravidla. Takže to má takovou jakoby hrubou kostru a na tu se právě dá nabalit cokoliv, co vznikne na té zkoušce, co je jakoby nosnýho nebo prospěšnýho pro to představení, tak se tam může vlastně zanechat. Ať už je to jako situační humor, ať už je to slovní humor, ať už je to hudební humor, se kterým se tady velmi jako pracuje. Vždycky se říkalo, že Šmidovo divadlo je taková jako koláž. A ono to tak je. Je to takový vlastně pestrobarevný, pestro různorodý a dohromady to člověku dělá vlastně jako myslím, nebo mělo by dělat jako příjemnej, rozmanitý, takový jako divadelní zážitek, jak vizuální, tak jako dojmovej, tak vždycky ty hry Šmídovy měly ještě nějaký přesah, humor samozřejmě. A myslím, že tohle divadlo je specifický v tom, že vlastně umí vážný téma zpracovat jakoby s humorem a s nadsázkou, aniž by se tomu tématu třeba vysmívalo nebo aniž by se to téma nějak schazovalo. Že vždycky třeba, nevím, když se dělala Kafkova Amerika, tak to bylo opravdu jakoby o tom Kafkovi, bylo to docela jako vážný téma, ani ne tak tragický, ale jako silný. A v tom bylo prostě jak taková prskavka, naprskáno prostě tu a tam joke, tamhle ten joke, takže se jako ví, že jsme v divadle, že to nemáme brát vážně, divák si uvědomuje, že mu je servírován vážný kus, ale zároveň je pobavený, odlehčený a neodchází domů jako z depresí, ale vlastně jako pobaveně a řekne si, jo, to bylo vlastně jako dobrý. No, ale někde tam dole je prostě to jako důležitý, pevný téma, který třeba může být docela vlastně i jako vážný, ať už politický, nebo o té osobě, o který se třeba dělalo, o Haškovi a tak. No. To se mi úplně nahrála na představení, které mělo vlastně nedávno premiéru Upokojenkyně. Tam je vlastně taky zpracovaný vážný téma, s takovou jako lehkostí. No. Já jsem to neviděla teda, ale viděla jsem trailer. Jo, to je totiž strašně dobře napsaná hra. Ne vždycky se povede takhle dobrý text, jako je tenhle. A pak si teda myslím, že se to ještě hrozně jako dobře potkalo s tou režií Petra Vacka, který je to Ypsilonkou prosáklej skrz na skrz a i když režíruje prostě na Jezerce, tak furt je tam ta Ypsilonka jako trošku cítit. Takže si myslím, že to je přesně ukázka toho, že je to poměrně vážný téma, ale je to strašná prdel, když to řeknu takhle jako lidově. Jo, jsou to tak absurdní situace, který může podle mě napsat jenom sám život. Jo, to by si člověk jako za stolem u psacího stroje nevymyslel. To jsou fakt tak absurdní scénky, že já věřím tomu, že prostě jsou založený na reálu a když jsme si povídali s tím autorem, tak on říkal, no mně se tohle všechno prostě v životě jako dělo. Proto jsem to potřeboval napsat. Český autor. Ano, on se představuje pod jménem Kazimír Lupinec, ale je to samozřejmě pseudonym a je to muž, řekla bych, o fous starší než já a přesně zažil tuhle tu situaci. Maminku musel dát do nějakého jako seniorského zařízení, protože potřebovala už takovou tu jako stálejší péči. On tam za ní jako chodil, vedle ležela další paní a
teď se tam děly takový jako absurdní situace, že prostě tady ta paní řekla, ale mě už to tady nebaví, já už bych chtěla zemřít. A teď vlastně opravdu tam k té vraždě dojde, ale omylem na té druhé jako stařence. A já to nebudu prozrazovat, protože to je fakt něco, co si myslím, že stojí za to vidět. Ano, a jsou v tom jako vlastně hudební písničky Jen Dýráně a myslím si, že to je nový příklad vlastně té šmídové metody, jak zpracovat vážný téma s nadhledem. A zase je to jako láskyplný, neděláme si z toho srandu, je to upřímný a to je prostě takhle ten život je, no. Život se s náma moc jako nemazlí a dává nám to sežrat. Tak tě zvu, to musíš vidět. No jasně, to určitě přijdu. Chtěla jsem se zeptat, ještě se vrátit k té metodě kolektivní improvizace, jak konkrétně třeba vznikalo drama v kostce, pokud si pamatuješ. No tak to bylo zejména takhle. To nám bylo 20... Pardon, vsuvka to režíroval Jiří Havelka. Režíroval to Jirka Havelka. Nevím z jakého roku, ale už derniéra byla. Nestihla jsem to. Nebyla derniéra. Ještě my budeme hrát teďka v listopadu, bychom měli hrát a v prosinci. No, Lukáš mě teda špatně informoval. To budeme hrát podle mě až do důchodu, tohle představení. No a to vzniklo v roce 2005. 4. Takhle někdy, jako. To mi byly -3 roky. Jo, tak mě bylo 24, myslím, nebo 23 možná, takhle nějak. Úplně si to jako přesně nepamatuju, někdy bych to našla, kdybychom se potom, jako kdybychom zapátrali. No a to bylo přesně tak, že Jirka měl jako téma, že by ho bavilo zpracovat téma prostě 4 lidí v takovém nějakým jako prostoru, který má svý pravidla a my nevíme, jaký ty pravidla vlastně jsou. A inspirovali jsme se hororem kanadským The Cube, kostka, který právě byl na tomhle založený, že tam bylo těch lidí, já nevím, asi 5 v té kostce, najednou se tam jako ocitli, nevěděli jako jak a vlastně během toho, jak rozpoznávali, jak ta kostka jako funguje, kdo koho kam pustí, kdo podle toho taky s čím tam vlastně vstoupil. Jeden byl nějaký matematický genius, jedna byla nějaká záchranářka, takovýhle vlastně jako náhodný výběr lidí. No a tyhle lidi prostě vlastně se musí naučit spolu nějak žít, komunikovat v tomhle jako malým prostoru. Tak to bylo téma, který toho Jirku strašně vlastně zajímalo a říkal, že by ho bavilo jako zpracovat divadelně. No a teď byly jako zkoušky a my jsme nevěděli, hrozně jsme povídali a teď jsme tak jako, no a různým vznikaly jako fóry a tímhle s tím vlastně hromaděním toho materiálu vzniklo tohle představení, kdy se jako tehle divadelní jako scénky, materiál, něco, se tomu dala jasná vlastně jako kostra, pak nějaký jsme dopisovali vlastně jako text, aby jsme přesně věděli, co se má říkat. A bylo to, že přesně nebyl text, jenom jsme věděli situaci, nějaký základní pravidla a improvizovali jsme. A vznikaly tehda, protože si myslím, že jsme byli tím divadlem ještě takový jako vlastně, ne políbený jo, ale nevím, dneska už každý máme ty svoje škatulky a vlastně tenkrát jsme byli svobodní v tom tvoření vlastně, jo. Tak jsme hrozně blbli, hrozně jsme kravili a tím vzniklo tohle představení. A myslím si, že to z něho je do dneška vlastně docela cítit, protože to strašně rádi hrajem a navzdory tomu, že už to hrajem teda jako 20 let skoro. Tak nás to furt baví a furt tam vznikají jako tu a tam nový momenty, nový překvapivý jako situace, na který musíme zareagovat vlastně podle té postavy, kterou zrovna hrajeme a podle toho, v jaký zrovna tam se nacházíme jako v situaci, no. Je tam teda 4, ty Daniel Šváb, Petr Vršek a Andrej Polák. No. A pak máme ještě další postava zvenku přicházející, který říkáme Čerňák. A to je takovej ten, co ze začátku není vidět, co není ze začátku vidět, ale dělá všechny zvukový takový jakoby doprovody. A pak se vlastně stane, když ho odkryjeme, tak se stane součástí a vidíme, že najednou zvenku někdo nám ty věci trošku tak jako pomáhá objevovat, tvořit, nebo nám je tam nastrkává, aby nám došlo, že jsme v divadelním prostoru, který funguje právě na divadelních principech. Já se teďka ještě vrátím úplně zpátky, zeptám se, co byla tvoje první role úplně v Ypsilonce. A nebo vlastně po Damu. Já si myslím... Nebo na kterou tak jako s láskou vzpomínám. Jo. Tady ve šmídových představeních jsem jako první takovou větší roli
dostala ve Třech mušketýrech Madame Bonacieux, taková ta D'Artagnanová velká největší jako láska. D'Artagnana tenkrát hrál Dejdar a já jsem mu hrála jako partneřila jsem mu tohle, to bylo šílený, já jsem to byla úplně hotová, jsem říkala, to já vůbec nemůžu, to já nemůžu jako hrát, jo. No dobrý, tak jsme to zvládli. Takže to byl takový můj fakt velký jako první debut. Jako, no, přesně tak. Ale mezi tím vznikalo spousta takových třeba menších ještě představení, jako jsme hráli 1203 a neb není mi smutno, to jsme dělali taky s Havelkou tady na malé scéně. A nevím, pak jsme měli různý klauzurní takový etídy vlastně. Takže nevím, na co si tak jako nejvíc pamatuju. Já musím říct, že tohle období se mi tak jako dostává do takového jako oparu, že z něho mám jako dojem a některé konkrétní věci si prostě už jako vůbec nepamatuju. Jo? Ale myslím, že tady ty mušketýři, to se mě tak jako zarylo, protože to bylo fakt jako činoherní záležitost. A pak jsme tady ještě taky naskakovali do věcí, které už tady běžely, jako třeba Vše pro firmu, protože odcházely nějaký těhotný herečky, takže ten Šmíd nás vzal, říkal, tady budeš stát, tady budeš mít na hlavě tohle a zpívat tuhle písničku. Takže to bylo takový, že on nás fakt jako za chodu toho studijního, on nás vždycky do něčeho takhle frknul a myslím, že to byla jako nejlepší životní škola, jak se člověk může v tom divadle jako otrkat. No. Ale nějaká oblíbená hra? No to je to Drama v kostce. Já to mám strašně ráda. A teďka ty Upokojenkyně, protože tam hraju jako zdravotní sestru, ale takovou tu opravdu, co jí to moc nebaví. Mrchu, jo. Tak to pro mě byla jako velká příležitost, protože to mě jako to mě baví, no. Jak často si člověk zahraje záporáka vlastně? No moc ne, no. A vůbec ne tady v tom divadle, protože tohle divadlo je hodně vlastně jako má takovou jako mužskou energii, samý chlapy, vlastně vždycky ten Šmíd to stavěl na těch chlapech a ty ženský tam byly takový jako doplněk a zpěvandule a když už jako někdo měl dámskou, ženskou roli, tak to většinou byla, že jo, Jana Sinková nebo Krečmerová Jarka, tyhle ty jako tady herecký kapacity. Takže já nevím záporáka, já jsem si snad asi nikdy žádnýho záporáka, kromě téhle mrchy, tady asi úplně nezahrála. A nevadí, asi mi to nevadí. A nějaká zákulisní historka? Mám každý představení se něco děje v zákulisí. Akorát jako teď, když to na mě takhle vyhrkneš, tak bych musela chvilku jako přemýšlet. Tak ne, třeba kdyby ti něco jako by plavalo během. Tak třeba si za chvilku jako na něco. Já se teda nemůžu nezeptat na tvoji dabingovou zkušenost. Máš i kromě teda Lukáše Tuzara a jeho Lego filmu nějakou další? Tohle teda musím říct, že mě trošku vlastně obešlo, že nějakou zkušenost jsem nabrala, když jsme byli na Damu, tak nás ta Jana Altmanová brala, protože ona byla taky jako, že dělala dabing, tak nás hodně brala sebou. Takže já si pamatuju, že jednou mě chtěli na nějaký předabování, nějaký takový jako holčičí role, ačkoliv už mi bylo třeba 21, tak to byla pro mě docela výzva. Tak nějaká pohádka, princezna, nějaká taková holčičí trošku. Tak to vím, že tenkrát bylo docela těžký, ale vlastně oni s tím byli spokojení, tak jsme to tak nějak jako nechali. Jo, pak jsme chodili dabovat takový nějaký ty seriály z Ameriky, jako že když tam je hromadný nějaký dabing, tak to a tam věta. Jo. Ale čeče, asi úplně tohle, říkám, to mě obešlo, proto když jsem to pak s Lukášem dělala, ty jeho Lego věci. Tak... To mě zajímá, jak ses nechala ukecat do Lego filmu vlastně od 17letého kluka. Ale hrozně jednoduše. Asi tak jako teďka ode mě se nechala Ne, to bylo nějaký vlastně jako jednoduchý, protože my jsme se s Lukášem kamarádili dlouho. Já si ho pamatuju jako malýho kluka, kdy jsem mu k jeho, nevím co, 8. narozeninám tam přišla dělat nějaký právě loutkový představení. To nevím, jestli ti to říkal, jak to bylo. Ne, neříkal. Měl mít nějakou narozeninovou oslavu, měl tam mít nějaký spolužáky ze základky nebo něco a ta Nikola maminka mi říkala, hele, mně by se, jak on miluje ty hvězdný války, mně by se jako líbilo, kdyby se to týkalo hvězdných válek. A jako vymysleli jsme, že teda
já mu odehraju Hvězdní války a všechny ty postavičky, které v tom budou, tak budou jako třeba ten Jedi nebo Obi-Wan Kenobi, ale budou mít jako fotku hlavičky nějakého toho spolužáka, co bude na té oslavě. Takže to bylo takový jakoby vlastně plošný papírový jako divadlo. A ještě to celé bylo prostě tak, že já jsem ty Hvězdní války moc jako neznala. Byla jsem už po nějakým jako asi po porodu nebo něco a měla jsem malýho Eliáše. Bylo to nějaký, já nevím, léto, nějak si to pamatuju. A já jsem všech 6 dílů Hvězdných válek zkoukla s našima na chalupě. Máma mi hlídala toho Eliáše, já jsem čuměla na ty Hvězdní války a psala jsem si takový jako boďáčky a přemýšlela jsem, co ze kterého jako, nebo jestli ten první díl byl jakože jenom první díl a pak, no takže jsem pak takhle studovala, máma mi hlídala toho Eliáše malýho, já jsem koukala na ty Hvězdní války. Teď samozřejmě, když seš ta matka, máš ty hormony a kojíš, tak ti jsou Hvězdní války trochu jedno, ale tak jsem si říkala, když jsem to slíbila, tak to jako udělám. No a pak jsme jako stříhali, vyráběli prostě taky jako plošní loutkový divadlo. Já jsem to tak jako na té narozeninový párty odehrála a bylo to hrozně hezký a tak se nám z toho stala taková jako tradice, že mám takový jako pocit, že jsme pak každý narozeniny s tou Nikolou, tomu Lukášovi něco takového jako vymysleli, připravili. No a i nějaký jako hry jsem mu pak připravila, že fakt to, normálně jsem byla taková jako animátorka, jo. No, takže když ten Lukáš pak už byl větší a všichni jsme věděli, že jako miluje to Lego, že měl doma tuny kostiček. Pořád má. No, pořád má. Tak to najednou vlastně jsem si říkala, jo, teď z toho hraní si s tím Legem vlastně najednou tím, jak člověk stárne, jak má jako jiný potřeby, tak to Lego s tím Lukášem taky zestárlo vlastně a ty potřeby, než jenom skládat, byly vlastně najednou jako jiný a filmový a přišlo mě to skvělý. No, takže to jsem byla ráda, že jsem si konečně mohla zadabovat fakt jako postavičku. Dokonce 2, ne? Tam v tom prvním Sherlockovi. No. Tak ještě vlastně o to víc, že já mám doma ty kluky a ty, když byli malí, tak se do toho Lega samozřejmě taky jako zabouchli, takže taky jsme měli doma spoustu kostiček, tak mi to najednou bylo vlastně hrozně blízký. No. Tak teďka možná se ptám tak jako trošku okrajově, zase se dostaneme zpátky k divadlu. Zajímalo by mě jenom stručně, jak si myslíš, v čem je kvalita dobrého režiséra, když pracuje s herci? No, tak to je docela jako těžká otázka, ale myslím si, že jako kvalitní režisér by měl mít nějakou představu o tom, jak by chtěl, aby ten kus vypadal. Zároveň je skvělý, když ten režisér umí naslouchat těm hercům a umí jim vyjít vstříc, když je třeba nenutí nebo nutí. Jo, tak to je taky dobrý, když mě režisér nasměruje do nějaký jako polohy třeba, která není úplně moje jako primárně oblíbená nebo easy. Takže by měl s těma hercema umět vlastně pracovat a měl by s nima umět pracovat tak, že vlastně z nich vymáčkne to, co chce vlastně. Pokud je ten herec aspoň trochu nějaký tvárnej. Z někoho prostě člověk nic nevymáčkne, to je jasný, že? Ale že by to měla být vlastně nějaká spolupráce toho herce s tím režisérem, protože jedině tak si myslím vlastně, že když na sebe ty lidi slyšejí, tak tam může být takovej ten nějaký, jak se dneska říká, ten flow. Taková ta energie, která je vlastně tvůrčí a společně utváří jakoby to podhoubí a tu půdu pro ten závěrečný výsledek, jako jestli to dobře říkám. Že musí mít jako jasnou představu, aby věděl, kam toho herce nasměrovat, aby mu to uměl říct tak, že vlastně ten herec mu to jako udělá. Si myslím. A no, já vlastně nevím, jak to má vypadat. Já třeba bych se do režie v životě nepustila. Jo, já vím, že jsem přesně ten typ, kdo potřebuje, udělej tohle, já to jako udělám, nabídnu 6 způsobů a vy si vyberte. Jo? Ale abych já řekla, no já si myslím, že by to mělo být takhle, to vlastně vůbec jako neumím. Já to režijní vidění prostě nemám. A když jsi si řekla taky, že nemáš ráda kameru, platí to pořád? No... Nehrneš se do filmu? Ne, vůbec. Hele, pro mě je to nějaký stres, jako, protože si myslím, že když to člověk dělá často, když
stojíš před kamerou, tak si na to zvykneš, osvojíš si to a nepřijde ti to cizí, ale já tím, že jsem toho moc jako nenatočila a jsem spíš opravdu jako divadelní herečka, tak jako když mi tu a tam někdo zavolal, že pojď, máme tady pro tebe nějakou epizodku, tak pro mě to byl strašný stres. Jako naučit se text bez partnera doma, jako tím, že koukám do papíru, je pro mě šílený. Protože já se učím text vždycky na zkoušce s těma lidma, jakoby, když to řeknu blbě, s tou akcí, že vlastně to tělo moje má tu pohybovou paměť. Takže já přesně vím, jak na té zkoušce se řeklo, že to bude, jak se to opravilo, jak jsme řekli, že to nemá být. To si pamatuju a jsem schopná to druhý den prostě udělat tak, jak jsme se domluvili. Když to jako naučit se text a říct si, tak jak to asi bude vypadat, kam mě posadí, jestli budu stát nebo co, to je prostě pro mě divný. A navíc jsem nějak zjistila, že si myslím, že jsou typy herců a hereček, kterým ta kamera sluší. A teď to myslím opravdu jako i vizuálně, i někomu sluší civilní herectví a demo a je prostě na kameru fakt dobrý a pak ho vidíte, nebo vidím ho třeba, já nevím, na jevišti a říkám si, no tyjo, tak ta je fakt dobrá jenom tak pro ty, nebo nejenom dobrá, ale jako ať dělá seriály, ale ať prostě na jevišti třeba neleze, protože to herectví je to jiná disciplína, že jako, jiná. Protože člověk nemůže být tak expresivní před tou kamerou, je to úplně zachycuje jinou vlastně stránku. No, je to tak, že vlastně na tu kameru hrajou ty drobnodetaily, ty niance, ten pohled. Když to třeba včera jsme byli hrát ve Žďáru nad Sázavou, obrovský kulturák jak prase. A tam najednou člověk fakt musí jako do toho šlápnout, jak hlasově, tak výrazivém. Gestama. No, tak jako všechno o trošičku větší, než jsme zvyklí tady v divadle. Je to úplně jiný styl vyjadřování se. Jako, no. Tak teďka bych se dostala k tvému vlastně dalšímu projektu, což je práce s lidmi s lehkým mentálním postižením a dělání s nimi vlastně divadlo. Jak ses k tomu dostala? No, jak slepej k houslím. Tak to je taková pro mě vlastně docela nová disciplína. Teďka tak jako nově objevená. Já nevím. Nově znamená jako pár let zpátky. Jo, my jsme začali s tou mojí kamarádkou, kolegyní Dorkou, jsme začali jezdit. Dorou Bouskovou? S Dorou Bouskovou. No, jasně, to znám. Tak s Dorkou jsme začali jezdit do Suchomast, tam je takový stacionář pro tyhle lidi. A tam jsme začali jezdit, že budeme dělat představení před covidem. Tak to je rok 2000, takže už 19, tak jsme tak jako 5-6 let naspátky. Takže jsme tak začali se oťukávat s těma klientama tohohle ústavu. Do toho pak přišel ten covid, takže se nic nedělo a po covidu jsme to nějak doskoušeli. To představení bylo teda taky loutkový a jeli jsme s tím do toho Neratova vlastně. Tam jsem vás viděla. No. Bylo super. Kocourmyš a Brambora. Bylo to fakt hrozně dobře režijně a dramaturgicky. No, protože to je ta Dorka. No, to totiž vlastně režírovala ona a tohle ta Dorinka umí jako fantasticky. A tak nějak vlastně jsem tehdy zjistila, že mi to jako divadlo najednou hrozně dává smysl, že vím, proč ho dělám a že mám opravdu zároveň jako terapeutický účinky a zároveň je to hrozně dobrá věc a to propojení s těma mentálně postiženýma a ta láska nějak společná, která tam vznikla a vůbec to tvoření a ta energie a ten proces byl pro mě strašně výživný, takovej jako ozdravný ve smyslu, my si tady furt hrajeme na nějaký umění jako v tom divadle a tady najednou fakt člověk vidí, že stačí strašně málo a ta radost z té práce, z toho divadla je vlastně nezměrná, obrovská. Jak často jste třeba zkoušeli? My jsme tam ze začátku jezdili třeba, myslím, že jsme jezdili ve středu, nejdřív třeba jednou do měsíce, aby jsme se seznámili, aby jsme tak jako se na sebe naladili, pak jsme začali jezdit častěji, když už se začal ten tvar vlastně divadelní, když začal vznikat. No a pak jsme zkoušeli normálně intenzivně v podstatě každou středu, každý týden jsme tam jeli jako ráno třeba na 9 a odjížděli jsme, nevím, ve 12, oni mají oběd, že, protože tam se musí dodržovat velmi striktně ten řád a pořádek.
takže jsme ve 12 odjížděli, no to byly 3 hodinky, fakt takový jako intenzivní práce, kdy jsme věděli, že musíme hrábnout hlavně ráno, když klienti jsou jako čerství, protože s každou další hodinou a jako otázkou, kdy už bude oběd, jsme věděli, že upadá ta pozornost. A ten jejich den se fakt jako odvíjí od toho, kdy je snídaně, kdy je svačinka, kdy je oběd a kdy je večeře. To jsou pro ně strašně důležitý vlastně jako momenty. Styční body, který jim drží vlastně ten řád toho dne, že jo? A to ty lidi strašně potřebují, aby se ty věci pravidelně jako opakovaly. Oni se v tom pak jako dobře orientují a je jim v tom dobře. Ale na druhou stranu, jakýkoliv vlastně vytržení z tohohle pevného řádu pro ně bylo úplně jako občerstvení. Oni svítili, oni zářili, oni se těšili, oni nás vítali, když jsme přijeli. Myslím, že je to jako strašně důležitý, aby se s těmahle lidma dělalo ještě cokoliv jako jinýho, než jsou zvyklí. Aby je člověk právě vytrhnul z toho zajetýho jako řádu a bylo vidět, že to je oboustranně vlastně dobíjející záležitost. Aha. To bylo skvělé. No to je super, to zní jako, že tam nebyla ani vlastně žádná jako přivykací fáze, protože přece jenom někdy se uvádí, že s lehkým mentálním postižením se ty lidé zaseknou na úrovni třeba 11letého dítěte. Jestli tam byly vlastně nějaké obtíže, nebo jestli prostě... No tak obtíže tam byly přesně tohodle rázu, že se může intenzivně pracovat maximálně 45 minut, tak se musí dát pauza na kafičko, na cigárko, že jo, to musí být prostě. A my jsme s tím počítali, že to nebude klasický způsob zkoušení a dělání divadla. Že to bude takový jako trošku na punk, ale paradoxně musím říct, že mě to strašně překvapilo, protože oni si kolikrát pamatovali z minulý zkoušky víc než já. Aha, no to je super. A třeba pro mě to byla velmi, velmi jako výživná divadelní zkušenost, protože já jsem tady z divadla zvyklá, že se to nějak naskouší a ten tvar se vlastně drží a je to furt takový jako stejný a tu a tam se právě děje nějaká, že jo, tady improvizace nebo odskok nebo něco. A tady to bylo jako po každý strašně jiný. Ten příběh se fakt třeba odklonil úplně jako někam jinam a já jsem tam fungovala jako takový ten koordinátor, ten krotitel těch lvů, kdy ty lvy v té manéži tak jako různě pobíhají, ale když se práskne bičem, tak oni vědí, že se musí prostě jako na značky. Jo. Takže jste vlastně používali stejnou metodu kolektivní improvizace při té tvorbě. No v podstatě jo, teď když to takhle jako říkáš, tak si uvědomuju, že jo, že třeba tam byla ta jedna, mimochodem se taky jmenovala Jiřinka, strašně šikovná vlastně dáma, paní a říkám, ta si pamatovala všechno úplně přesně jako do detailů, protože to její mentální postižení bylo fakt jako lehoučký, takřka žádný, jako, jo. A zrovna v tomhletom, takže jsme jí dali do té role vypravěčky, měla takovou jakoby větší roli, no a pak tam byli samozřejmě klienti třeba jako s Downovým syndromem a tak, a nebo že měli jako fyzické omezení nebo řečové omezení a s tímhle vším vlastně člověk musí jako pracovat a jít těm lidem trošku jakoby na ruku vlastně. Zároveň je nenechat jako ty neumíš mluvit, tak nebudeš nic říkat. To ne, protože vlastně to by jako uvadlo. Ty výzvy oni furt musí jakoby překonávat a tím se vlastně dostávají právě sami dál a dál. Takže jsme pak vymysleli takový způsob, že když Mareček jako velmi špatně mluvil, nebylo mu rozumět, tak jsem udělala takovou překladatelku, která vlastně přeloží, co se jakoby řeklo. To znamená, že se vlastně jako neudělají z těch lidí jako, když to řeknu hnusně, jako blbci, že neumějí mluvit, ale vezme se to všechno do hry, je to tady ta jako improvizace a věděla jsem, že když Marečkovi bude rozumět, nemusím být překladatelka, když nebude, tak pro jistotu jako přeložím a vlastně já jsem musela být furt, pořád, strašně jako ve střehu, hrozně. Mě to jako nedovolilo ani na vteřinu, jako si vydechnout nebo myslet si, že teď to může 5 minut běžet samo. Prostě ne. Jako ty lidi byli potřeba tu a tam někam posunout, bylo potřeba je trošku jako popohnat někam nebo namotivovat, říct, hele, neměla by tady teďka zaznít otázka, kdo teda s kým? A oni pak řeknou, a kdo teda s kým? Jo, je to vlastně o tom... o té hmotě, která je furt živá, jí vlastně jako držet v těch mantinelech, ale zároveň jim dát prostor pro to, aby si mohli zahrát, protože oni si chtěli zahrát. Oni se na to vlastně strašně těšili. Hrozně to na tom jevišti fungovalo.
Jo, no tak to jsem ráda, že to... Ta že synergie, to nevím, jestli je to právě výjimečné takhle v Česku, nevím, jak je to v jiných státech, ale přijde mi, že tady to má opravdu ojedinělou kvalitu. Je to divadlo s lehce mentálně postiženýma a ta jejich bezprostřednost a jako zápal, se kterým do toho vlastně jdou, prostě občas konkuruje podle mě i normálním hrám. Můžu třeba doporučit za sebe soubor Ujeto tady divákům. No jo. Pražský soubor hrajou třeba v divadle Kampa. Tak Ujeto jsou, že jo, Pepika a ta Jaruška a ty jsou tady naši velmi, velmi vděční ypsilonkovští diváci. Hrozně rádi sem chodí, takže já je taky znám. Ale vlastně hrozně hezky jsi to jako pojmenovala, že oni jsou bezprostřední. Oni nemají vlastně žádný zábrany a to je totiž ta energie vlastně, která je furt jako živá na tom jevišti. Proto se tam furt něco děje a je to nevyzpytatelný. A v tom je to vlastně krásný. I teďka vlastně, jak jsme s tím Vladimírem dělali toho Dona Šajna, kterýho si viděla na tom Menteatrálu, tak to bylo úplně nový představení. Jako vlastně ve smyslu, jsme to hráli už 4krát předtím, ale to, co jsme odehráli tam, to byl vlastně úplně nový jako tvár. Já jsem na to zírala. Je to pro mě takový jako workshop herecký, že člověk fakt musí být nachystaný jako na cokoliv, protože oni jsou schopní třeba, když se rozhodnou, tak odejdou a nechají mě tam. A dívaj se zezadu, jak já se s ním poperu. Takový jako už skoro i lehce jako na schválky a pak si říkám, aha. A musím, jako už se to stalo? Jo, ne, jako úplně tohle ne, ale já ti říkám, že ještě 2krát bychom to hráli, tak se to určitě stane. Protože ono se pokaždý stane něco úplně jako jiný, jako úplně něco jinýho, no. A teď oni zase jako hrozně neradí jako zkoušet a opakujou, protože oni to umějí. Jo, a nejlepší je vždycky, když jako se to jede rovnou, protože ta energie teď a tady vlastně funguje na poprví jako nejlíp vždycky s nima. No. Že třeba tady v tom divadle, že ten kus zraje časem a je lepší a lepší a je vyhranější a tady je to vlastně naopak. Jako, čím více to hraje, tím méně to baví a už chtějí dělat něco jiného. To je prostě krásně bezprostřední disciplína. Disciplína to je herecká, ano. Tak a teď už spějeme do finále a dostanu se k poslednímu bloku, který je stejný pro všechny hosty. Chtěla jsem se tě zeptat, jestli se dá hraním uživit a co teda tebe konkrétně živí? No tak to je správná otázka. Já myslím, že se tím uživit samozřejmě dá. Záleží na tom, jaký má člověk prostě od života nároky. Pokud je člověk skromnej a stačí mu málo, tak ten divadelní plat plus nějaký tady jako kšeftíčky okolo jsou v pohodě. Kdybych chtěla jezdit prostě v BMW a nosit, nevím, kabelku Christian Dior, tak asi úplně ne. Ale to se odvíjí od toho, jaký má člověk v životě priority. No. Takže já se tím živím, asi úplně nestrádám, to ne, ale já tomu říkám takovou svoji jako trojnožku, že vlastně ty stabilní peníze jsou tak jakoby z divadla, to je ten základ, pak mám nějaký peníze z výuky na damu, a třetí trojnožka, rozkročka jsou tyhle právě kšeftíčky jako hraní s Dorkou, když jezdíme hrát loutkových věcí, nebo právě tyhle trošku vlastně okrajový záležitosti, jako jsou ty představení s těma mentálně postiženýma. Teď nevím, teď někdy se mi třeba podaří, že jsem teďka odučila workshop pro kanadský studenty, loutkovej, tak to se tak vlastně taky jako počítá. Ono, když je člověk otevřený a je jakoby ochotnej a pokornej, tak si myslím, že ta práce vlastně se dostavuje. Asi jsem ve věku, kdy už taky neberu všechno, nebo nevymytám castingy, protože si svýho času jako vážím, chci ho trávit radši na podložce, než že bych někde prostě chtěla točit reklamu na, nevím co, na prací prášek. Ale samozřejmě se tomu nebráním, ale spíš protože ty castingy nevymytám, tak to jako nepřichází, že jo. Já to asi nepotřebuji dělat. No a tak pak různě člověk ještě tak jako dělá, nevím, já třeba teď jsem začala u nás v divadle dělat částečně i trošku jako kostymérku, protože divadlo už dlouhodobě postrádá a máme tady prostě skvělou Alici kostymérku, která to dělá všechno sama. A vlastně mi to přijde šílený, protože
to je opravdu práce minimálně pro 2. Tak jsem se nějak nabídla a říkám, když teďka neskouším zrovna, tak té Alice s tím pomůžu a zjišťuju, že mě baví prostě prát oblečky, žehlit košile, nosit je do čistírny a protože je to přesně ta práce, která má za sebou okamžitý výsledek. Já jsem jako zjistila, že potřebuju jednak hodně teďka třeba, abych vyvážela tu divadelní složku, dělat jako něco rukama. Jako tvořit. Strašně ráda si, nevím, kreslím, lepím, vystřihuju, furt mám někde nějaký cedulky, papírky, píšu si do diářku, odmítám psát si diářové věci jako do telefonu, protože potřebuju si kolem toho lepit, kreslit a ťuťat. A mám ráda jako tu práci, tu fyzickou vlastně, jo, protože všechny tyhle ty divadelní věci, to je takový, jako nemůžeš si na ten výsledek šáhnout, jo. A když za sebou vidím stoch vyžehlených košil a poskládaných ponožek, tak z toho mám prostě radost. Když to jako voní a vím, že pak tady ty herci, včetně mě, si oblíknem voňavý prostě ponožky a na jevišti zalané jako prací prášek, tak mi to přijde nějak hrozně hezký, no. Možná bys tu reklamu na prací prášek přece neměla vzít. No jo. Já o tom popřemýšlím a natočím je tady v kostýmérně dole v žehlírně. Ne, to je samozřejmě taková jako dočasná pomoc, ale zjišťuju, že si ji můžu dělat, kdy chci já, že si to uspořádám podle toho, jak já potřebuju a v tom divadle vlastně stejně jsem, tak to je hezký. Teďka trošku negativně. Myslíš si, že česká divadelní scéna je ohrožena nedostatkem státní podpory? A nebo co divadlu v dnešní době podkopává nohy? Hele, tohle je asi otázka, na kterou já úplně neumím jako odpovědět. Všeobecně si myslím, že kultura je velmi důležitá složka a měla by se mnohem víc podporovat. Sama v rámci divadla B žádám o nějaký granty na loutkový představení. Teď jako jsem opravdu realista, dělám tam nějaký rozpočet a vím, že ho stejně nikdy nedostanu. A když chci dělat kvalitní scénografii, tak já musím zaplatit ale scénografku, aby mi udělala kvalitní loutky. A ona si za to nevezme 10 000, já i těch 1000 musím dát jako mnohem víc, že jo? Protože to je materiál práce. Takže já mám nějaký budget, který si myslím, že by mohl být fajn a já ho dostanu třeba 1/4. Ale já pak nechci dělat představení jako odfláklý. Tak a teď je to takový jako začarovaný vlastně kruh. Co teda s tím, když já žádám o 200 000 a dostanu třeba 50? Můžu teda udělat představení za 50 000? No jasně, ale jak to jako bude vypadat? Jako, z čeho zaplatím scenografa? Já ho přece třeba musím naskoušet, musím oslovit někoho, potřebuju si pronajmout prostor nebo něco. Teď je to čas, který prostě já pracuju. To je práce, kterou já dělám, mám vystudovanou, mám na to titul. A vlastně nemůžu ji dělat tak, jak bych třeba chtěla, protože na to ty peníze nejsou. Takže teď sama si odpovídám na to, že ano, jsou oblasti kultury, kde ty peníze jsou. A zrovna u nás v tom loutkovým divadle, člověče, mám pocit, že teda moc ne, no. A teďka po volbách otázkách se to bude vyvíjet dál, ale no, to prostě můžeme doufat. To se radši ani neptám, já nevím, jak to bude, jako jo. Sama to vidím tady vlastně s tou naší Y, kdy ten magistrát vlastně furt utahuje opasek, prostě to tak je. A já v tom divadle jsem 25 let, ale ten plat je víceméně furt tak jako hodně podobný tomu, jak byl, když jsem sem nastoupila. Nebo to jako kecám, to samozřejmě ne, ale za tu dobu si myslím, že, a nevím, teď jako mám nějaký titul, teď jsem přemýšlela, že bych si udělala nějaký doktorandský studium. Ptala jsem se v divadle, jestli to divadlo nějak jako ocení potom, když je nějaký titul, něco ne, tak vlastně ne, jenom poskočím do vyšší platové třídy, což znamená, já nevím, 500 000 korun jako navíc, tak vlastně si říkám, tak to nemá cenu, to vlastně jako ne. A nevím, no, teď si odpovídám, že těch peněz je všeobecně v té kultuře jako málo. Asi myslím, že bych věděla, kam jako přisypat. A co si myslíš, že může divadlo nabídnout mladým divákům? Čím konkuruje ostatním zábavám? A nebo jestli na to nechceš odpovídat, protože si říkáš, že teďka tě to poslední dobou možná tolik jako... No, jo, já sama se nacházím v takovým jako trošku divadelním vzduchoprázdnu. Teď jsem to řekla, že jo, protože po 25 letech u divadla, teď jsem žena středního věku, že jo, tak člověk tak jako trochu bilancuje. Možná zjišťuju, že mám trochu jiný potřeby životní, přehodnocuju. Ale myslím si, že to divadlo je velmi, jako, je to strašně důležitý a myslím si, že má co nabídnout, že když třeba, nevím, hrajeme tady Řehoře Samsu, Kafku od Arnošta Goldflama a když prostě děti
mají číst povinnou četbu jako na Gimplu, říkám, Bene, tak to nečti a pojď se podívat na představení. A nemusíš číst 3 dny a 3 noci, máš to tady za 1,5 hodiny a dostaneš ty základní informace a dostaneš vlastně i tu přidanou hodnotu toho vizuálního a toho, jak to vidí ten režisér, jo? Jak to zpracují ty herci, takže myslím si, že teď to má jako spoustu složek, to divadlo, který si myslím, že když jsou dobře poskládaný a vyvážený, tak myslím, že mladý divák může dostat opravdu komplexní jako normálně zásah jako divadlem a může ho to zasáhnout citově, mentálně vlastně, vědomostně, jako ho to obohatí, že teď je to takový společenská událost. Já jako zjišťuju, že dneska se chodí do divadla prostě v džínách vlastně a je to takový, že jsem říkala, tyjo, je to vlastně docela příležitost, kterou by si měl člověk jako užít, tak je i fajn si vzít nějakou, nevím, košili, nebo já vždycky, když já jdu do divadla, tak to přesně takhle beru, že je to jako příležitost, že je to svátek, takže to jednak to beru tak, že si můžu něco oblíknout hezkýho na sebe, vyvětrat ty šatičky a druhá tím, že jsem furt tady u nás v divadle, tak strašně ráda, jako já si odskočím na tu druhou stranu. Kam ráda chodíš do divadla? Teď jsem naposledy byla na Zábradlí 2krát. Když už někam jdu, tak jako pečlivě vybírám. Byla jsem v Rudolfínu podívat se na Jirkovi Lábusovi, na jeho představení Racek, což bylo taky jako pohybový, vizuální, čtecí, takový jako multi, vlastně hrozně hezká věc. Ráda chodím do Rudolfína na koncerty vážné hudby. To miluju. To je moje. No a kde jsem ještě, teďka jsem byla v divadle Lucie Bílé se podívat, to vlastně mě tak jako baví nahlídnout pod pokličku jako všemu možnému. Kam se to zrovna jako, že se nežiníruji jít prostě na blbej muzikál. Vlastně mě to já to chci vidět, jako mě to zajímá, jak to ty herci dávají, když je to třeba blbý a trapný, nebo já nevím. Moc ráda jsem si s tebou povídala a teď bych tě poprosila o nějakou větu na závěr, nebo cokoliv bys chtěla, máš tady prostor vlastně svůj. Jo, tak já jsem, když jsi mi tady dala ten bodák před sebe, tak jsem si říkala, co já bych tak jako, jsem si říkala, tak já ti tady zahraju nějakou loutkovou etídu, ale my musíme být jako audio, že jo, vizuálně úplně to asi nejde, tak... Můžu tam na konci, jestli chceš dotočit. Hele, já jsem, a na to jsem teda patřičně hrdá, když mi bylo asi 9, tak nám paní učitelka ve škole řekla, že časopis, jestli to byl Ohníček nebo Sluníčko tenkrát, vypisuje jako nějakou soutěž prostě pro 3. třídy a že máme napsat nějakou básničku. Takže jsem napsala básničku, pančelka je se sbírala od těch všech spolužáků a poslala to do toho Ohníčku nebo do toho Sluníčka a jedinou, kterou tam otiskli, byla ta moje, přesně tak. A na to jsem do dneška pyšná, protože si ji pamatuju. A ta moje báseň zněla. Je, co se děje, kočka spadla do závěje. Až bude mít kocour čas, vytáhne ji za ocas. A potom bylo napsaný Jiřina 9 let, 8 let. Tak to je úžasné zakončení a já ti moc děkuji za rozhovor. Johanko, já ti taky děkuji za rozhovor, bylo to moc milý a doufám, že to nějak prostříháš. Děkuji moc.